Vítejte zpátky na mém kanálu, děkuju moc, že se koukáte. A dneska to bude celý video věnovaný jenom vlasům. A já vám vlastně ukážu konkrétně 10 kroků, jak dosáhnout krásných a tím pádem i potom dlouhých vlasů. Takže jestli se chcete něco přiučit, nějak se nechat inspirovat, tak se určitě dívejte, já vám to všechno jako prozradím v tomhle videu. A jinak teda já bych chtěla říct, že moje vlasy si za celou dobu mýho života, nebo spíš od té puberty, kdy člověk ta začne jako blbnout, si prošly spoustou věcí, takže já mám k tomuhle tématu opravdu hodně co říct, takže jsem se rozhodla to video natočit, a to i na základě komentáře od slečny nebo paní, která mi psala pod nějaký moje video, vlastně dotaz, jestli bych mohla natočit video právě na téma péče o vlasy. Já jsem si říkala, že jako určitě jo, protože k tomu mám fakt co říct. Tak jo, bez dalšího nějakého povídání, kecání, jdem na to. Jestli se vám video bude líbit, tak mi dejte prosím palce nahoru, nezapomínejte odebírat z mýho kanálu a sledovat mě na Instagramu. Užijte si video a jdem na to. První krok. Chtěla bych říct, že já vím, že spousta lidí si myje vlasy třeba obden, i třeba každý den. Vím, že i moje ségra třeba měla tady s tím velký problémy a fakt si musela ty vlasy mít každý den. Já si myslím, že to je to nejhorší, co můžete dělat. Pokožka hlavy přirozeně produkuje mas, samozřejmě někomu víc, někomu míň. Důležitý ale je nechat ten mas produkovat, jo? Když budete každý den tu hlavu mýt, tak ten mas nemá možnost vůbec se dostat vlastně od těch kořínků aspoň třeba sem, vůbec to, jako to ani nestihne. Vy to rovnou vlastně zase smejete ten druhý den. A ono je to fakt strašně důležitý. Ten mas přirozeně vyživuje ty vlasy a dodává jim les. Je i hodně důležitý ty vlasy pročesávat. Vlastně tím, jak ty vlasy rozčesáváte, tak vy ten mas dostáváte směrem dolů do těch vlasů, takže ty vlasy se vyživují celý, nejenom takhle u kořínku. Nicméně, zpátky k tomu mytí. Chtěla bych říct, že zkuste opravdu to mytí vlasů omezit, zkuste ty vlasy mít aspoň teda maximálně 4x za týden, potom ten počet už se snažte snižovat třeba aspoň na to 3x za týden. Každý to máme úplně jinak, někdo má zase jako suchý vlasy, někdo je má mastný, je to úplně v pohodě. Nicméně pokud se vám teda ty vlasy rychle mastí, tak určitě doporučuji používat spíš suchý šampon. Těch suchých šamponů je dneska už fakt jako hodně. Já mám třeba tenhle ten od Bali, já jsem ho už myslím ukazovala v těch nákupech za leden. Voní vanilkou, je úplně super, stojí 59, myslím, v DM-ku. Nicméně, pokud třeba máte hnědý vlasy, dneska už dělají i barevný ty suchý šampony, určitě jste si toho všichni všimli. Já myslím, že s tím přišel Batiste. Oni mají jakože protmavě hnědý vlasy až černý, pak mají prostředně hnědý, pak mají pro blond a pak úplně takový to normální, jako je tenhle ten. Ten je nějaký třešňovej, nebo co to je? Jo, třešňovej. Což je i takový ten maličký, jenom do kabelky. Nicméně, k těm hnědým vlasům. Určitě hnědovlásky souhlasíte s tím, že pokud si nastříkáte suchý šampon do vlasů, tak tam máte pak taky ty bílý mapy. Vlastně ten suchý šampon se vám nastříká na vlasy, on je taky jako bílej. Takže to tam pak jde hodně vidět, než to vlastně takhle úplně zapracujete do těch vlasů. Takže je super použít tenhle ten, třeba od Balej, na hnědý vlasy. Jak říkám, má ho, myslím, že i Sajos, má ho i Batiste a od Balej, myslím, že stál 69 korun. Já jsem ho kupovala mamce a ta je s ním teda spokojena. Právě kvůli té barvě toho šamponu. Takže jo, první krok, nemejte si vlasy tak často, zkuste to omezovat, zkuste ty intervaly mezi tím mytím zvyšovat a pokud teda ty vlasy máte hodně mastný, použijte suchý šampon a ono vám to vlastně přidá jeden den navíc bez mytí. Druhý krok, když už ty vlasy teda myju, tak určitě zkuste přijít na to, který šampon, respektive jaký složení šamponu vám vyhovuje. Já teda můžu mluvit jenom o dlouhých vlasech, já ani nemám nikoho v okolí s krátkýma vlasama, koho bych se jako mohla zeptat, co mu konkrétně vyhovuje. Nicméně já můžu říct, že mě jednoznačně
vyhovují šampony, které jsou bez parabenů, ale hlavně bez silikonu. Já mám teďko tenhle ten Swiss Open, nebo teď ani nevím, jestli se to takhle čte, ale snad jo, který je právě bez silikonu, parabeny tam teda jsou. Nicméně, mě teda na mě působí ty silikony v šamponu tak, že mě paradoxně ty vlasy úplně splihnou a mám je úplně takhle jako přilepený na hlavě a prostě nemůžu s nima nic udělat. Ani se jakoby nehejbou, jsou taky bez života, takže to já nemám ráda. A tenhle ten je super, má, stojí teda 49 korun, taky v DM-ku, voní úplně nádherně, je to fakt prostě nádherná vůně a je v tom arganovej olej, který je právě super na obnovu vlasu. Takže jo, tenhle ten šampon za mě určitě, vím, že bez parabenu a bez silikonu je i nějaký šampon od Timotej, ale teď si fakt nespomenu, jak se jmenuje, já ho možná, jestli ho najdu, tak to tady někam dám k videu. Nicméně je to taková průhledná lahev, taková větší, i myslím, že tam bylo těch 250 ml nebo 500, teď nevím, to je jedno úplně. Další, který šampon jsem měla s tím, že byl bez silikonu, bez parabenu, tak to byl takový ten zelený, takový zeleno-hnědý, krásný balení, prostě myslím, že to je firma Macadamia. Mě už teda došel asi někdy před měsícem, takže jsem to vyhodila. A nemám to tady, ale zkusím vám to zase sem někam dát. Takže znova, mě pro dlouhý vlasy vyhovuje to, když šampon je bez parabenu, bez silikonu. Je to celkem dost těžký si vybrat takovýhle šampon, že jaký ty komerční společnosti tady těch výrobků na vlasy většinou do všeho cpou parabeny a silikony. Takže spíš se koukněte po takových těch, který nejsou moc v reklamách vidět. Fakt se mi to osvědčilo. Zkuste i kouknout třeba na internet a vyhledat si to na internetu a pak třeba jít do DM-ka, do Rossmana a podívat se tam, nebo si to objednat z internetu. Tak, třetí krok. Když už ty vlasy myju, je hodně důležitý trošku stlumit teplotu vody, jo? Trošku chce to takovou jakoby vlažnější vodu spíš, a to z toho důvodu, že teda teplá voda, stejně jako všechno jiné teplo na vlasy, opravdu ten vlas, tu vlasovou strukturu ničí. Samozřejmě pokud máte ty vlasy trošku už jako poničený, třeba roztřepený, tak ta vlasová struktura je ještě k tomu víc náchylnější k té teplé vodě. Takže pokud se třeba sprchujete celý nebo koupete, tak určitě doporučuji normálně tělo si omejit teplou vodou a potom na vlasy tu teplotu trošku stlumit a fakt používat takovou tu vlažnější až trošku jakoby studenější vodu. Čtvrtý krok. Je strašně důležitý to, abyste vlasy tepelně neupravovali příliš často. Já myslím, že tohle je úplně ten stěžejní krok v té péči o vlasy a o to, abyste dosáhli těch krásných a dlouhých vlasů. Zkuste opravdu minimalizovat ten počet použití tepelné úpravy na vlasech, myslím tím jak žehlení, myslím tím kulmování i fénování. K tomu fénování se dostanu později, nicméně teda, já jako i chápu, že třeba někdo se narodí s kudrnatýma vlasama, tak jako a nelíbí se mu to, tak prostě si je žehlí a žehlí si je třeba každý den. Není to ale výhledově jako možný. Ty vlasy se vám totálně spálí, určitě to většina z vás zná, ten vlas je potom na konečkách takovej bílej a roztřepený teda a je vlastně úplně jako mrtvý, ten vlas tam jenom jako visí, ale jako už tam není, už to není prostě živá tkáň. Já třeba pokud si dělám tenhle ten účes, který mám teďko, tak mě to vydrží na takový 4 dny určitě. Pokud teda si ty vlasy nenakulmuju, tak já se teda vlastně jako vůbec nežehlím, ale někdy si je teda nakulmuju a to takhle, jenom aby prostě to nějak vypadalo, aby to mělo nějakou fazonu. Ale mě teda aspoň 4 dny s tím vydržím, pak ty vlasy teda znova umyju a znovu je teda vyživím. Pokud ty vlasy teda už nějak tepelně upravujete, jak žehličkou, tak kulmou, tak určitě nezapomeňte používat takový ty ochranný spreje před teplem. Teď už začaly dělat i takový ochranný oleje, ale jako funguje to na stejném principu, vy vlastně ten vlas obalíte ochrannou vrstvou tak, aby nebyl při té tepelné úpravě poškozený. Pátý krok. Strašně důležitý je, aby při mytí vlasů jste používali kondicionér a to na vlasy delší než takhle po ramena.
ten kondicionér vlastně nejen, že ten vlas ochrání, obalí ochranou vrstvou zase, ale on je i zimní a vlastně vyživí. Je strašně důležitý ho nechat působit aspoň nějakou chvíli. Já se vždycky snažím aspoň ty 2-3 minuty určitě ho na vlasech nechat působit. Jinak teda, který můžu ukázat, tak to je tenhle ten od Yves Rocher, který mám jako kondicionér na barvené vlasy a už ho teda mám skoro prázdný, ale jako fungoval fakt hezky. Zase je takovej ten bez parabenů a bez těch barvých všech. Jinak teda, který můžu ukázat, tak to je tenhle ten od Yves Rocher, který mám jako kondicionér na barvené vlasy a už ho teda mám skoro prázdný, ale jako fungoval fakt hezky. Zase je takovej ten bez parabenů a bez těch barvých všech, takže je opravdu super produkt. Já myslím, že stál nějak 150 korun, ale nejsem si úplně jistá. Jinak další kondicionér, který mám, tak to je tenhle ten od Kajos. Kajos, myslím, že se to čte Kajos. Kajos Cosmetics, myslím, že to je nějaká maďarská firma, ale fakt tyhle kondicionéry jsou opravdu super. Stojí nějak, myslím, že 60 korun a je tam 1000 ml. A já už teda tohleto množství, doufám, že to uvidíte. Já už teda tohleto množství mám asi 3/4 roku určitě. Ten kondicionér fakt používám buď tenhle nebo tenhle, ale vždycky kondicionér používám, když si meju vlasy a mám je fakt dlouho, takže není to nic úplně jako co by se vám ztratilo. A jinak teda ještě k tomu ochrannímu spray, tak já jsem zapomněla, že mám tenhle ten taky od Yves Rocher a ten je spray na barvené vlasy. A je teda taky bez parabenu. Je to úplně super věc, takže když vylezu ze sprchy, myju si vlasy, vyživím mi kondicionérem, tak pak je ještě nastříkám tímhletím ochranným sprejem. Šestý krok. Myslím, že je strašná blbost to, že se říká, že mokrý vlasy se nečešou. Já si neumím nebo umím si to představit, protože já jsem to taky dělávala a je to fakt prostě blbost. Ty vlasy se musí rozčesat a hlavně, když je máte takhle třeba delší jako já, tak prostě je blbost je nechat ze sprchy prostě ručníkem vysušený a jako neučesat je. Ty vlasy se potom trhají, oni se vlastně zacuchají, vy jdete spát, ráno se zbudíte, máte to úplně celý v takových jako cuckách a nejde to rozčesat, takže vy trháte úplně tím hřebenem a tím vlastně ty vlasy úplně totálně zničíte. Takže pokud si vlasy umyjete, až si vlasy umyjete, nastříkejte je nějakým ochranným sprejem, tím kondicionérem ještě ve sprše a pak si vezmete normálně nějaký hřeben. Já doporučuji teda použít Tangle Teaser, já mám tenhle ten růžový krásný, a jinak mám ještě takovej i menší, ten je asi takhle velký. Takže normálně si vlasy češte, doporučuji začít teda od konečku, rozčešu konečky a potom směrem nahoru už jedu až nahoru ke kořínkům. Nikdy nezačínejte odsud, když máte mokrý vlasy. Když začnete odsud, budete takhle sunout dolů ty uzle a tady někde v těchto místech se vám to už zasekne, už nemůžete, už nemůžete dál níž a ty vlasy trháte. Zbytečně si je vytrháváte z pokožky hlavy anebo je roztrháváte v půlce těch vlasů. Obojí je teda hloupost. Podle mě je lepší začít od konečku a česat směrem nahoru. Takže já vlasy vždycky rozčešu po té sprše, potom na to použiju olej. Ten olej vám vlastně můžu ještě ukázat. Já mám tenhle ten olej od Balea zase. Je to Balea Professional Serum Beautiful Long 100 ml pro dlouhé a namáhané vlasy. Jinak koukám, že to funguje i jako ochrana před teplem do 230 stupňů Celsia. Nicméně je to klasický olej, vy si to normálně takhle napumpujete do dlaně, rozpracujete takhle ve dlaních a rozetřete takhle do těch konečků vlasů. Nebo já to dělám i takhle až do půlky třeba těch vlasů, aby opravdu se leskly a byly takový vyživený. Jinak teda po téhle rutině, kdy já si dám ten olej takhle do těch vlasů, ty vlasy nechávám normálně na vzduchu uschnout a když jsou až tak kolem těch 70% suchý,
tak si normálně jdu lehnout a ráno jsou suchý. Sedmý krok. Já teda, jak jsem říkala, nedoporučuji ty vlasy nějak moc fénovat, pokud to jako není úplně nutný. Samozřejmě chápu, že někdy třeba v pátek nebo já nevím, někdy večer máte nějakou party úplně narychlo, tak jako rychle si potřebuji umýt vlasy, takže šup, šup, šup. Pak ty vlasy jako potřebujete ho nemít suchý, takže je vyfoukáte. OK, to chápu. Pokud už teda potřebujete ty vlasy vyfoukat, tak to aspoň zkuste udělat tak, abyste z toho i něco jako měli. Myslím to tak, že pokud si vlasy foukáte, tak si je vždycky foukejte proti směru růstu vlasů. To znamená, že když si vlasy už foukám, tak já se vlasy přehodím přes hlavu, předkloním se a foukám vlastně jakoby ze spoda. Co to udělá, je to, že ty vlasy se vlastně u kořínků napřímí a pak, když se takhle vrátíte do té normální polohy, tak ty vlasy vlastně získají takový jako objem právě u těch kořínků. Další věc, kterou dělám, je to, že když si vlasy fénuju takhle ze strany, tak já je takhle přehodím jenom na stranu a foukám opravdu na tohle místo, aby zase v těchto těch místech se napřímily a získaly ten objem. Takže aspoň takhle. Jo, a důležitá věc, pokud ty vlasy fénujete, zkuste to udělat tak, abyste ten fén nastavili, pokud teda máte takový fén, který to umožňuje, na nějakou nízkou nebo nějakou střední teplotu. Nikdy si vlasy nefoukejte tou nejvyšší možnou možností teploty. Je to zase tepelná úprava, která teda ty vlasy ničí. Osmý krok. Pokud jedete někam k moři, někam za teplem, samozřejmě i ta venkovní teplota, ta změna teploty vlasy hodně ovlivňuje, takže co já dělám, když třeba jedu někam na dovču, tak já si beru nějaký klobouk nebo prostě nějakou čepku, pod kterou ty vlasy schovám. Jo, nějaký vlas pusta. Pod kterou teda ty vlasy schovám. Já si většinou udělám ještě copánek, který ještě pak takhle jakoby smotám úplně takhle k hlavě, nasadím klobouk a ty vlasy nemají možnost být poškozený tím přímým slunečním zářením. To sluníčko je v těch jižnějších oblastech hodně agresivní. Ty vlasy, pokud už máte trošku nějak povrchově narušený, oni jsou opravdu hodně náchylní na to sluneční záření. Jinak teda ještě můžete v drogériích normálně koupit ochranu před slunečním zářením na vlasy. Je to ve spreji většinou a to doporučuji určitě si vzít někam sebou na dovču. Další věc na dovče je moře. Moře teda obsahuje hodně soli a ta sůl zase tu vlasovou strukturu má tendenci jakoby rozežírat. Další věc, kterou určitě nedoporučuju, je se dlouhodobě koupat v moři s rozpuštěnýma vlasama. Pokud možno ty vlasy nějak jakoby zčešte nahoru, nebo jak říkám, mějte je nějak svázaný, schovaný, jak před sluncem, tak před solí. Devátý krok, stříhání vlasů. Já doporučuji stříhat vlasy aspoň o ty 2 cm jednou za měsíc nebo aspoň jednou za 2 měsíce. Je to důležitý z toho důvodu, že vlastně ty poničené konečky vám zbytečně prostě zatěžují ten samotný vlas a je fajn se ho zbavit a nechat opravdu ten vlas růst jakoby znova, aby nebyl zbytečně zatěžovaný. Jinak teda, já si vlasy stříhám sama, nebo teda mě stříhá přítel, protože prostě dozadu pořádně nevidím a takhle jako to moc nejde, když už jsou ty vlasy delší, takže prostě Péťa to zvládá výborně. Ale jako pokud třeba sami to nezvládáte, tak určitě skočte ke kadeřnici, ale jako určitě to všichni znáte, jak řeknete, dobrý den, prostě já bych chtěla ostříhat jenom konečky, asi tak 2 cm. Dobře, posaďte se a vejdete a máte prostě o 10 cm kratší vlasy, takže já kvůli tomu už vůbec ke kadeřnici nechodím, já si všechno dělám sama. I teda si barvím vlasy sama. Pokud si vlasy barvíte nebo odbarvujete jako já, tak je třeba ještě zvýšená péče. Nicméně já o tom barvení bych se úplně nechtěla zmiňovat, protože já tomu přechodu z hnědý na blond a vůbec odbarvování a barvení vlasů bych možná chtěla věnovat celý jedno samotný video, takže tady se nebudu úplně pouštět do detailů. Nicméně určitě se toho nebojte, jsou to jenom vlasy a jde opravdu třeba o takhle 2 cm, který během 2 měsíců zase máte zpátky. Tak, poslední 10. krok. Je ještě další možnost a to je ty vlasy podporovat zevnitř. To znamená, že
Existuje na trhu spousta výrobků, který vám teda jako slibují strašně nádherný vlasy a současně s tím i nehty. Ono to vlastně jde ruku v ruce, i když se takhle nad tím zamyslíme. Nicméně je to třeba Donahair. Donahair myslím, že stojí na měsíc 399 Kč, nejsem si úplně jistá, ale myslím, že jo, bere se to každý den. Já jsem Donahair měla, brala jsem to 2 měsíce a pořád jsem ten první měsíc tak jako přemýšlela, z čeho mě je sakra špatně. Tak, já teda mám citlivý žaludek hrozně moc, mě je špatně jako často od žaludku, musím dávat pozor na to, co jim, aby se mi nechtělo zvracet a prostě nepnul mě ten žaludek, ale přišla jsem prostě na to, že je to z těch prášků. Takže já jsem to po těch 2 necelých měsících vysadila a vyhodila jsem to normálně, protože já jsem si koupila i to balení na 3 měsíce, a to myslím stojí nějak 700 korun. A normálně jsem to vyhodila, protože za prvý teda výsledek jsem neviděla po těch 2 měsících, vlastně jsem měla pořád stejně zničený, ale já v té době ještě chodila ke kadeřnici a vlastně jsem měla totálně prostě našrot. Teď když se je dělám sama, tak je mám prostě zdravý a takový bohatý, takový prostě hezký se mi zdá, jo. Předtím to bylo fakt katastrofa. Ale to je jiná věc, zase kecám. Zpátky k tomu. Takže Donahair za mě určitě ne, ale je to věc, která se dá sehnat na internetu, v lékárně. Je to celkem drahá záležitost, třeba to pomáhá, třeba to jde vidět až po nějakém půl roce, nevím. Jak říkám, já jsem to nedobrala, bylo mi z toho strašně špatně od žaludku. Další věc, kterou můžete ale sehnat, tak je Biosil. Biosil je taková maličká lahvička, ty prášečky jsou opravdu jenom malý. Ona to bere moje mamka, zlepšily se jí nechty, zlepšily se jí vlasy, respektive ta kvalita vlasů a nechtů. Nicméně všechno to trvalo asi tak 7-8 měsíců, jo, takže je to fakt běh na dlouhou trať, ale jako určitě to funguje. Ten Biosil je navíc i asi, já nevím, myslím, že stojí 150 korun v lékárně. Jak říkám, je to maličká lahvička, musíte ale brát pořád dokola a výsledek se dostaví až asi po 7-8 měsících. Jinak existuje spousta dalších věcí, já jsem si jistá, že když na Google zadáte prostě, já nevím, nějaký prášky na podporu růstu vlasů, tak vám prostě vyběhne celá řada věcí. Tyhle ty dva teda mám vyzkoušený, ať už přímo nebo nepřímo. Tak to už je teda z dnešního videa úplně všechno. Já doufám, že jsem vám nějak pomohla v těch krocích, že jste se dozvěděli třeba něco nového, co vyzkoušíte, nebo třeba, že si budete ty vlasy mít trošku méně často, že použijete kondicionér, že místo toho mítí použijete suchý šampon, že budete určitě 100% používat nějaký olejček na ty vlasy. Jinak teda ještě, co mě teď napadlo, od L'Orealu je takovej ve skleněný lahvičce, stojí teda 189 Kč a ten, to je taky olejček na vlasy a ten voní úplně božsky, je to fakt, jako je to drahý, ale je to úplně úžasný a opravdu ty vlasy potom jsou fakt hodně lesklý. A ještě mě napadlo, že, že závěrečnou péči, kterou já používám, tak to je tenhle ten Schwarzkopf Essence Ultimate Diamond Color. Prostě jde o to, že ty vlasy takhle nastříkáte a ty vlasy hned prostě získají takový lesk, opravdu se hodně lesknou, ale co navíc, to je jak prostě parfém, úplně ty vlasy strašně moc voní, úplně až je to fakt taky jako parfémový. Ale jo, dobrý, takže jo, tohle je už všechno z toho dnešního videa a pokud se vám video líbilo, tak mi prosím dejte palce nahoru, odebírejte, sledujte mě na Instagramu a jo, příště se uvidíme u dalšího videa.